mě byly nultý léta hodně inspirativní. A nebyl jsem jediný, koho ta doba formovala. Takže jsem zašel za pár lidma a zeptal se jich, co tenkrát nakoplo je. Byl to Dave Duncan, on je z party kluků, kteří si říkají The Dodgers. Prostě takový mají ty díky ve znaku. Skončila jsem v kmenovém území mezi Afghánistánem a Pákistánem, kde jsem nafotila story, která odpálila moji kariéru. A keď jsem viděl tých chalanov tancovat v tom klipe, tak jsem si povedal, že taky něco by som aj chcel dokázat. A tohle je moje podsta legendám nultých let za to, že nikdy nepřestali lovit.